Jdem na to. Dneska lidi, on je docela brzo, no, mě to ani nedošlo. Nestál jsem zase tak moc brzo asi. Já nevím, jak mi to přijde. Ale den bude ještě dlouhý, budu streamovat sám, pak budu streamovat s Míšou Vovko po dlouhé době a jo, on je ten, já jsem zapomněl. My jsme tady pekli toho medvěda, pamatujete? Kdo tady nebyl na zabití medvěda, přiznejte se. Kdo prošvihl ten úžasný moment, kdy jsme lukem poprvé trefili na první dobrou medvěda? Řekl bych no scope, ale nebyl to úplně no scope, no. Asi bych měl taky spát, ne? Já jsem vůbec nespal, ty. Automaniak to mysnul, to je ale škoda. Když taky klip myslím, myslím, že to někdo klipnul. Jsi tak 4 dny zpět s mojí girlfriend musel chladit mokrým prostěradlem. Mohl se ní použít místo radiátoru, ale radiátor normálně nedává, neheká. To normálně radiátory nedělají, ano. To máš pravdu. No pohleďte lidé na medvěda v syrové podobě a venku je blizzard. Zdá se mi to? Nebo je to ta zákeřná mlha? Ne, to je blizzard. Tohle to je blizzard. Tady je. Na kameni z kolen. Jsme tady v uprostřed divočiny, kde jsme ho ještě zpracovávali tady v jeskyni. Dobré odpoledne, mrzkmené, dobré. No a jelikož je blizzard, tak nám asi teďko nezbývá nic jiného, než se pokusit aspoň chvilku zpracovávat dál toho méďu. Akorát tam máme dřeva moc. No, vezmeme hromadu uhlíků. On mi asi nic jiného nezbývá, ale. No nic, tak začneme vařením. Zlehka. Eutanázie je postižená medvěda lukem. Tak by se to dalo asi říct, no. No a nebudu to moc jíst měsíc, protože nezapomeňte, že ještě furt nemám cooking level 5, ještě furt můžu dostat parazity z masa predátorů, jo, takže. Není to úplně jako bombice. Takže můžeme tady ale postupně. My jako hlavně nechceme úplně nutně udělat všechno, jo, protože ono, když to bude chvilku jako se kazit a následně to opečeme, tak to se tomu zvýší kvalita, takže. V podstatě je to docela, jako nejsme na tom úplně hrozně, čko. Přestože zvuky jsou zase asi trošku pomuchlaný, tak tady to je blizzard, do kterého prostě nechcem, no. Tam je ty patičky, jak mu koukají. No jo. Freddy, ahoj, Eli, dobré odpoledne. Koukal jsem na posledních asi 5 záznamů, je to nezvyk moc psát do chatu. No tak vítej. Vítej na lévu konečně. Já vím, že já se snažím jako streamovat pravidelně teďkon, ale vím, že ta pravidelnost není úplně časová. Ono jde o to, jak mi to zrovna vychází. Uj, dostali jsme nějaký emotikony, co? Dostali jste spíš za Hype Train? Na práce? Můžeme něco tady vyčkat, to je hodina skoro, ne? To je hodina. Máme tady něco, co bychom mohli vyrábět mezi tím. Si myslím, že úplně moc ne, já jsem šel relativně na lehko. Šípů mi zbylo furt hromada. Zbyla. To máme správně. To, že tady jako není moc ani co craftit, si myslím. Ne, já prostě budu péci. Mohl bych teda odpočívat, když nad něm přemýšlím. To bych mohl, teda. Když se to upeče. Ta na to fíje. Okay. Tak. Pořád hnusný počas? Co věci? Tak fakt nezní, to jo. A hodíme tam ještě takhle jedno a myslím si skoro, že zatím by to mohlo stačit, ať jako tím neplejtváme úplně. Hodina 11, hodina 5. Přihodíme tam ještě větvičku. Dáme ještě spánek. Pokusíme se překonat ten blizzard teda uprostřed divočiny, protože můj plán je nejenom zpracovat část toho masa, ale samozřejmě vydat se zmapovat ještě odálnější kousky mapy, který ještě nemáme dokreslený, což je kromě tohodle, tak to je vlastně, my jsme tady. Tak tady tu část, jsem chtěl trošku líp se podívat, jestli tady není to doupě medvěda, protože tohle to není ono. Že otázka je, odkud jsem ten medvěd přišel, že jo? To je otázka. A blizzard nepřestává. OK. Dáme si teďkon to poslední venison. To je jelení maso, protože to nemá červy. Oh shit, food poisoning, vážně? Aha, super. Kde jsou moje prášky, to jo?
Předtím měl 62% kvalitu, jako. Teď už jenom potřebuji 10 hodin odpočívat, super. Čekat. Tak to vyšlo skvěle, no. Jako najet jsem se, ale trochu jsem se přiotrávil jelením masem. Tak to jsem moc rád. Takže medvěd mi dá červy, jelení maso mě udělá food poisoning, to je... A to jsem nechtěl, ale to je moc malý maso. To je lepší, hodina 2, hodina 5, 38, naházíme tam ještě nějaký. Tak. Dáme ještě hodinu spánku, protože potřebujeme tu recovery, že? Už jsi našel jiné budovy než letiště? Ano, Freddy. Aspoň pokud vím, tak jsem našel... Asi všechny, hele. Nebo myslím si, že všechny. Uvidíme, jestli jich je víc. Asi to už necháme, dáme vodu dělat. A myslím si, že venku je pořád blizzard, i přesto, že ten zvuk tomu neodpovídá. Myslím si, že ano. Že tam přivozíme větívku. Tyve. Našli jsme, hele. Kromě letiště máme, tady jsou samozřejmě ty různý baráčky u letiště. Tady máme ten Survivor's Memory, to je jenom, to jsou trosky, ale našli jsme tady jednu chatku, Justice Hovel. Pak máme tady jednu chatku, Island Cottage, a pak máme tady chatku, která není ale z nějakého důvodu tady jako zakreslená, což je zvláštní. A to je tady ta s vyhlídkou. Ve všech už jsme byli, tady jsme trávili si dvě noci, tady víc nocí a tady jednu, jestli se nemýlím. A nevím o tom, že by jich tady bylo víc, nevím, kde by to by muselo být fakt někde schovaný. Koupejte, ano, ne, já si myslím, že ne, dysentery je normální affliction. Takže průjem tady normálně existuje, food poisoning navíc. A nám to bude teď čerpat, vidíte, jak nám to vyčerpává energii, to je právě na prd, musíme 10 hodin tyho spát. No, jelikož venku je blizzard, tak v podstatě... Snadno s vodou. Tak to asi uděláme, no. Minut. Mohli bychom si udělat... Ne, nebudeme plejtovat čajem, co? Nebudeme plejtovat čajem. Musíme se vyspat. Necháme to nějaký dřevíčko a... Máme 4 hodiny spánku. Co bolí ucho? Dobré ráno. Dobré. No hele, venku už je hezky, akorát za chvilku se stmívá. A my máme pořád to food poisoning. Musíme ještě 5 hodin vyspat z toho. No tak vypadá to, že budeme muset strávit nějaký čas ještě tady v jeskyni, ale... musíme dojít pro nějaký dřevo ještě, kdyby náhodou nás tady chytil blizzard ještě na další noc. Tak neriskujme, když tady jsou ty zajíčkové, že jo, je tam nějaký detail. Ale vydáme se pro nějaký dřevo. Přestože nám je zlé, tak to dřevo potřebujeme. Mám, že nedá na velký medvěd, je kon KO tady. A furt nám chybí ten los. Furt nemám batoh z losí kůže. A nevím, kde se tady objevuje los, takže... To je další věc, která nám tady na té mapě ještě chybí v podstatě. Ano, automaniaku. Jelení tatarák je nebezpečnější než koňské lazaně. Máme to potvrzeno. Zase zvláštní audio. Protože tady nemám moc... dřeva, koukám. Se poběhnou trošku dál. To jsou ty větvičky, ale to je... se ještě nerespawne, no. Zkusíme to tímhle směrem, spíš víc tomu vrtulníku, protože tam se pohybovali vlci dost. Tyva, není tady moc dřeva. To je nějaká větev, ale... Nechtěl přehánit zas. Větvičky. To tady nasekáme něco z toho. Vlastně tamhle barva těch mraků. Tak.
Nasekáme asi to tok. No podívejte se, jak nám to vyčerpává energii, jo. A už se smí. OK. Myslíte, že by se tady spawnoval Lost, jo? Je to takový zajímavý místo pro něj, oni vždycky mají takový jako... Z druhou stranu by ho asi nedali hned k medvědovi, co? Nevím. Nevím. A radši to stáhneme zpátky. A břízy tady nejsou moc široko daleko na nějaký čaj. No. Měl jsi někdy koňskou klobásu? Já ano, chutná dobře. Asi se příště nebudu ptát, čeho to je. nevím, hele, jestli jsem měl koňskou klobásu. Měl jsem koňské sušené maso. Klobásu? Asi ne. Klobásu asi ne. Ono akorát u toho sušeného masa tam často ty rozdíly jsou jaký relativně nepatrný. Ono je to kořeněný, solený. Takže nějakou strukturální a chuťovou odlišnost to má, ale... Že by to byla bomba, to úplně ne. To chcem nějakýho ušáka. Přemýšlím, jestli chcem ušáka. Čistě kvůli kožím a kvůli tý... kvůli jinému masu než medvědí. Asi to není nutný, co teď? To je aspoň jedno, vezmu jednoho ušáka. Kameny tu nejsou? Nejsou, co? Tak se pokusíme trefit jednoho ušáka. Vedle. A jak ten šíp vyletěl. Jo, se rozeběhli do všech stran a já jsem tam mohl jeden, tak to trefím. Aspoň dostanu nějaký skill, tam je sice kámen, ale já ho nepotřebuju tolik. Hopky, hopky. Člověk je predátor a stydí se za to, jako ne, že bych se styděl, víš co. Já si nemyslím, že úplně vypadám, že se stydím. Tak, necháme tady. Necháme to maso, zatím tu mršinu tady, protože já se musím vyspat, vidíte, jak mi to vysává energii, ta nemoc. To znamená, že musíme se vyspat z toho. Jde totiž o to, že já potřebuji nějaký intermezo na jídlo, abych nežral furt to maso, který mi dává červy, že jo. Takže proto, dáme 5 hodin spánku. Měl vylečit. Venku bez ohně. A venku je blizzard. Ještě jsme šli pro to dřevo, hele. Hele, a všechny vylečení. To je krása. Takže. To znamená, že si budu moct dát za chvíli zase toho médium. Všechno je sice vyléčené. Ale podívejte se, jak jsem na tom se zdravím, no. Nic moc, musíme se vyléčit pořádně. Takže, jak to uděláme? Přemýšlím, jak to uděláme. Chci už jíst toho medvěda? Přijde docela brzo. Já zpracuju ten rabbit carcass. Máme tady 400, to není moc, ale je to aspoň něco. Tak, dropem kůži a vnitřnosti. Docela tmá, co? Už bych, vypadá to, že už si můžu dát toho. Už si můžu dát medvěda. 1080 kalorií. Máme zase risk intestinálních parazitů, ale jsem se počítal. Kolik ti chybí do pětky? No moc ne, hele. Moc ne, mrzkmene. Tam skoro jsme. Jako můžu zkusit dál zase vařit, ale já se potřebuji vyspat teda. Kvůli healování. Já se vyspím teďko, to je důležitější. Pak budem vařit. Já potřebuju životy dobrat. Pořád blizzard. OK, cool. Se rozděláme ten oheň. Si myslím, že bychom mohli dneska dát pětku hlava level. Tak, počkej, nevidím. Tady je ohniště.
No právě, že mrzkmene, dřív to tak bylo. A z některých, já jsem to říkal na pár streamech, z některých postů na forech to vypadá, že možná tady tu jistotu zrušili. Že sice máš malý riziko, ale pořád tam riziko je, že můžeš dostat ty parazity. I na pětce. Což je trošku game changer. Lehce jenom. Takový drovoučkej. Tak co teda venku? Venku nic, venku je pořád blizzardy, přestože za chvíli svítá. Já pak musíme upít z toho králička. A vydat, to je zrovna nějaký menší maso. Dáme ho tady bokem. Povídám, dáme ho. Dáme tady bokem. Sem dáme toho králíka. Tak. Jde na 5.21, víte co? To mám vyrovnaný, tak. Jde na 4.58. Čup tam se dřevem. Zkusíme za hodinko vyspat. Alcatraz je sap sap. Se právě myslím, že každou chvíli už by ten skill tam měl dojít, no. Tyjo, podívejte se na to, jaký máme štěstí na počása, co? Tyjo, to je něco. Tady ta oblast, jo. To je zábava. Tak pojď. Dobrý. Co tady nejde furt skládat, to je radost. Ale Automaniak dal dalšího saba, Alcatrazovi tentokrát. Díky Automaniaku. Díky moc. Tak, hodinka, jo, hodinka. Dobře, to už ani nemůžeme spát, hele. Co můžeme dělat? Opravy nejsou nutný. Do nějaký čaj, pak nabrousit sekeru, co? Může nabrousit sekeru trochu. Nebo to je darovaný sap, ne? Nebo to jsi nechtěl udělat automaniaku? Nebo jsi chtěl sám sobě prodloužit sap? Já myslím, že už prodlužoval. Tak, 38 minut, 37 minut. Solidní zásoby, co? A 6. Hodíme tam to maso, to dřevo, všechno. Co s ním netaháme zbytečně? Hele, jako tohle počasí. Asi v pohodě, prostě se smíříme s tím, že to počasí je takový, jaký je. Co neděláme, že jo? Třeba to přestane. O hodinu později nic. Tak vaříme dál, no. Tak začneme teda vařením skill 5, jo. To je začátek našeho streamu. Chápu to dobře. Ale už tam skoro jsme. To musí být tady ty medvědi, jo. Maximálně jeden navíc. Desert je neutěšitelný. Tak co? Je to tam? Je to tam. Jsme masterchef. Je to tam level 5. Jo, brzkmene právě, že ano. My víme, že podle Wiki i podle toho skillu, počkej, a tam rovnou. Tam jako už nemusím dávat, kolik tady je. Ale jo, tak dáme tam jedno maso a dáme tam vodu. 2 litry. Když se teď podíváme na náš skill, jo. Tak zjistíme, že never get parasites or food poisoning. Ještě furt nám dojíždí, tak schválně, jo. Uvidíme, jestli to bude platit nebo ne. Mělo by to tak být, no. Že to je ten hlavní trade, kvůli kterému jsme chtěli mít pětku. Mimochodem Firestarting už je docela blízko. Rifle Fly Arm, no tu jsem nechal doma. Archery z nám jde aspoň na tu čtyřku, potřebujeme dostat kvůli damage a tak. Ale po času se vyčesilo. To je dobré, já jsem zrovna teda rozdělal tady přípravu věcí, ale
To asi můžeme klidně, ať to dohoří. Zvládneme ten půl den, ne? Kolik to je? 42 minut, 14 minut. 49, dáme tam dvě. Tady to pásnem. 28, aha, tak to je jedno. Jsem si, že se vyspím ještě. Dobrý. A rovnou sebou můžeme vzít jedno médě maso. Co? To dvě médě masa? Vezmeme dvě, budeme trochu smrdět. A já se rovnou najím toho králíka. Že ten nedává právě. Ale no tak. Dobrý den, Bárbaro, dobrý den. Musíme počkat, až nám dojede ten, no. Až nám dojede ten, jak se mu nadává. Ten debuff z toho food poisoningu. Sorry. Z těch parazitů. Ale tady to zatím, tady necháme, jo. A vyrážíme na průzkum, protože je hezky. A já chci vědět další části mapy. Méďu tady necháme méďou. To se jako starat nemusíme. Náš problém jsou jako vlci a potenciální los. Nebude znova vyzáržena. Tak. Detaily tu zatím necháme všechny. A jdeme dál. A jdeme dál. Tak, tamhle na tom ostrově je když ta chatka. Na náma vyjou vlci. A my se chceme dostat sem. Nepřekopivě po větru zas. Tak. A jo, Adelo, ano, máš tam připravenýho medvěda, prosím tě, jo? Jenom se obohřej pak. Je tam vedle ohniště. Když já prosím tě stranu ty vnitřnosti toho zajíce, víš co to je. Já to tam omylem nechal, ale ať to nemáme nasáklý, díky. Ahoj. Tady občas vlci chodí, takže víme, jestli nám skříží cestu. Jdeme zpátky do divočiny. Tady budu dopad. Tamhle tu část chcem prozkoumat. Tam jsme totiž nekreslili mapičku. Udrží počas. A jo, už jde. Už je tady. Už je to vlčisko. S tím, jestli jich je tady víc. No. Health bar ještě nemáme na maximu, ale jako vlky bychom když tak ustát měli, no, vlastně by byl problém. Tak si ho navedeme někam ke stromu. A tamhle něco jako jeskyně, není? No, uvidíme. Navedeme ho ještě kousek a tady ho zkusíme skolit. Tady u těch stromů, co? Kolko tě máme z krku. Tak pojď ty potvoro, tupatá. Anton Špalec, ostrostřelec se hlásí po druhé. No, teď ho tady necháme, jenom zakreslíme mapu. Tak, jsme tady. Takže chceme ještě víc na kraj. Dobrý start, dobrý start. Máme nějaký sázky dneska? Bude dneska jeden bez sázek. Tak. Víme, jestli tady něco je zajímavého ještě. První dobrou to nevypadá, ale kdo ví. Sypiš? To se ještě nabíhal ze strany, tyjo, frajer. To mi to stížil. Ne. Jestli jen tak nepřijde. Se vždycky vzpomenu na to hrozný.
Na to moje hrozný nahánění té laně tam. To nebylo úplně super kvalitní. Co, zakreslíme něco tady? A to smysl nebo až ty vodopády? Když jsme tady zhruba... Myslím, že to má smysl trochu, ať máme outline té mapy. Tak. Tak. No a tady už to známe, no. Tak můžeme samozřejmě zakreslovat, jo, to je. V pohodě, ale aspoň tady prolíst, protože já jsem tady procházel jednou. Samozřejmě to je možný, že můžete něco misnout, jeskyně nebo nějaký cache, patůžek a tak dále. Tomu dáme šanci ještě. Ahoj Patapufe, nazdar. Musel jsem včera odběhnout brzy, jak dopadl medvídek, no. Na čumák. Dostal jsem ho, když taky klip. Patapufe. Byli jsme u toho vodopádu. Mám totiž pocit, že ano. Že jsme šli ze spoda. Že jo? Jsem si docela jistý. Můžu to jako zkusit ještě zakreslit, ale... Jsem si docela jistý, že tady to už máme zmapovaný. O. Jo. Tady se dají nachytat nějaký ryby ještě. Teoreticky může. Zkusit tady to ještě trošku, takže jako vyloženě jít podél těch skalisek. Co to tady vypadá? Jo. Půjdeme podél těch skalisek, tamhle vylezem nahoru. A zakreslíme ještě tamhle ten zbytek mapy a případně můžeme nachytat nějaký ryby. Primárně kvůli oleji do lampy. O tom jde. Že za A si zvýšíme skill, za B bude mít nějaký jídlo a za C olej do lampy. Abychom mohli víc kraftit, protože já bych si chtěl ukraftit ještě ten kožík z medvěda. Až se vrátíme na základnu. Právě na to potřebujeme hromadu času, no. Kolik 30 hodin práce tam je na to? Jsem se lekla někoto, jo. On si říkal, že tady byla někde, no je tady pořád. No, teď to necháme. Tamhle jsme to nějak slejzali, že jo, seskakovali, jasně. Teď to vezmeme, tamhle jsme šli rovně, takže tady půjdeme doprava. Dovolně vezmu šípek. No, tady jsme to ještě podle mě úplně nakreslili. Předpokládám, že vlci budou tady na tom jezeře. Dole. Tak. Se na to podívám, co ty vlci tady. Jo? Nejsou? Ha, OK. To je dobře samozřejmě. To je dobře, protože tamhle můžeme nachytat rybičty. Rybišty teda jsem chtěl říct, správně. Správně česky, tak. Mapo. Buď zakreslena. No, krása, už tady droboučky, flíček, ale to nevadí. No vidá, jak se nám to krásně to, jak se nám to krásně vybarvuje. Tak co, dáme nějaký rybaření? Aby do nějaký rybaření. Což ale samozřejmě znamená, že nazbíráme nějaký dřevo ještě. Tam můžeme topit přes noc. Musel uspacák, že jo? Yep. Tak. A stočíme to dolů. Já vím. Zvládneš. Skoro lidi mám pocit, že Forsaken Airfield jsme prozkoumali, co se týče jako vyloženě hlavních. Nebudeme jí lovit, to je zbytečný. Částí. Toho schopný slíst jsme. Jsem takový trošku otrkanější, jak se můžete všimnout. Člověk podchytil některý troubs, co si může dovolit. A zároveň, když to spojí s tím, co mu přijde realistický, tak si říká, jo, to bych slez. Je počkej, on nás to nepustí tudy? To nenapadlo. To nenapadlo, ale myslím, že vidím...
Tak. No tak, puste mě. Co? Pustíte mě? Jo, aha, tady vodopád. Aha, tak, tak to ne zas, to zas nemusím, ale... Už to musíme obejít, jo. Jak to obejdem? Aha, to je trošku komplikace. Malinko. Je to zlíst tady vpravo, než na moc. Ha. Ne, vás nepustí. OK. Dobře. Tudy to nejde, to vím. A tamhle tudy to taky nejde, takže... To je vyloženě jednosměrný. A zvedá se vítr. Teřinku. Přišel mi balíček lidi, vteřinku plus. Ahoj Pavlosy. Já tam zatím pustím hudbu, ať nečekáte to. Hned jsem zpátky, jo, jenom balíček. To je další foťák totiž. Dneska už přišel jeden. Tak. Už jsem zpět. Knihovna stream nebude moc dlouho. Ahoj Zverobo. Tak, se můžete lidi podívat právě. Dneska mi přišel tady ta věc, Sony 5100. To už je na vedlejší set, který stavím postupně. Nebo stavím. Shromažďuju věci, domlouvám věci a tak dál. Stavit se bude taky. A teďko mi přišel ten ještě zabalený 6000, která přijde sem. Protože tady mám už svůj objektiv, ten už jsem koupil včera. A všeho, monitory, objektiv a tak. A světlo, ale
Ještě pak namontuju mikrofonovej a ten už mám taky pořízený, ale foťák je furt u Gaze Skillu. Takže jedu furt na 6000 tady foťák a ten už mám takový pořízený, aby byl můj taky. S tím, že tam mám základní objektiv, ale ten mám spíš jako záchranu. Pak to půjde vedle a ještě pořizuju další jeden objektiv minimálně jiný, který půjde vedle, no. 5000 se dá koupit ještě nová, bazar je to všechno ICDV. Všechno to kupuju použitý, ale samozřejmě vybírám dobrou kvalitu a se všema papírama a se všema věcma kolem. A ta 5000 už se nedá snad vůbec koupit a 6000 se asi nová koupit dá, taky to není úplně jako velká muzika. Ale často lidi prodávají na bazarech ve velmi, velmi zachovalém stavu a já jsem si měl dobrou zkušenost. I tu, co mi ukradli, tak tu jsem měl koupenou od člověka. S objektivem, právě. S 30. Takže to jsem měl taky už použitou a fungovalo to perfektně. Protože, hele, to je úplně ideální na tady to streamování v podstatě. Funguje to tak, jak má. A záleží na objektivu, že jo. A prostě si můžete všimnout, že ta 1.4, já tady mám... Normálně bych tady měl tmu jak blázen, ale ta 1.4 dělá neskutečný divy, jo. Lidi kradnou, no, kradnou, ano. Proto kupuju novou techniku, protože lidi kradnou. Tady nakoupí svoje ukradnuté věci z bazoše. No, nejsou, hele, jsem si jistý, že nejsou právě, no. Projížděl jsem, občas projíždím ještě věci. Takže už tady mám nějaký foťáčky a ještě mají přijít nějaký věci. A nebojte se, pak to bude monitorovat, až budu i skládat ten vedlejší set. To je na společný hraní s Míšou. Míša tam bude hrát, když budeme spolu hrát Vovko a další věci. Ta bude mít tam jakoby stanici a já budu hrát tady. Už má taky rameno s mikrákem, všechno koupený. Ale zároveň tam bude set, kde budeme spolu stavět Lego, hrát deskovky, malovat figurky a podobné další věci. No. Takže to byla ta myšlenka, co budu za tím vedlejším setem. Tak, jdeme hrát zpátky, jo? Jdeme na to. Co mi to tady bzučí? Jo, nic, to je dobrý. To je to. Tak, počká, se nepřepnu. Na hru. Mně zase nefunguje Stream Deck z nějakýho důvodu. Občas se rozhodne, že nejde propojit. Kam my to jdeme? Jo, jdeme. Chceme přežít, jo. To je to, co chcem dělat. Přežít. Musíme se nějak dostat dolů tady. Evidentně to bude trošku challenge. Ale první věc... můžeme už toho médiu? Nemůžeme toho médiu. Shit. Si dáme nějakou horší čokoládku, hlačko. Napijem se. Já toho médiu budu testovat až potom na ten cooking. Až potom, co mi dojede ten debuff. Šlo tady seskákat, nebo to bylo moc vysoko? No, jo, tudy to jde. Ale dolů úplně bych se potřeboval dostat. Ha. Jo. Ty vole, to je... To není příjemný. Tudy ne. Zkusíme to co nejrychlejiš. Ne. Co to? Vrťte mě zpátky, tak. Ne, co? Vrťte mě zpátky. Ty vole, doták, ne? Textura mě nemůže zabít. Pojď, nahoru chci. Tak. Tak, už potřebujeme fakt dolů, hele. Co tudy? Jako bomba to není, ale... Lepší než nic, ale. Tak jdem. Tamhle, schováme se tamhle do té rybářské chýše. Zapadá slunce, jsme přetížený. Zvedá se vítr. O, neprdel na stolkra. Hlavně tamhle bijou vlci, aby nás nestopovali. Víš, tak samozřejmě tam nahoře je ta chatka, jo, ale... Já bych se pak chtěl vrátit zpátky přes tu jeskyni a pobrat ty kožešiny a nějaký maso a odníst se na základnu. Tak. Ptíčka v terpu, no? Ale vlci.
Doufejme, že jenom přecházejí a že nejdou po mně vložně. Co? Jeden minimálně tamhle. Oni totiž už přecházejí mezi lokacema takhle. Mezi spawn pointama. Takže je mnohem jsou nevypočítavější než bývaly. Po té změně DLCčka a je to tím pádem víc random. Více nemusí dávat bacha. Vypadá to, že vítr fouká dobře a já toho moc nemám u sebe. Ty medvědí masa mám, ale nemám smradunk, jinak by to bylo špatné. Tak, zkusme se schovati. Ale už. Rozhodl se, že to tady zakempí teda, jo? No dobrý, tak. Jedna věc. Co to dřevo? Rozděláme rovnou oheň, nebo? Asi ne, počkáme. Druhá věc. Ale to nějaký dřevo je. Látka. Chipsy. Chipsy tu jsou. Asi vezmu k sobě a dám je když tady nahoru. Pak, tak. No. To vlka necháme vlkem, tady to necháme hotový a budeme spát nejdřív. Protože v noci bude větší zima, budeme muset topit a toho budeme rybařit. Máme třeba 4 hodiny spánku. Zdravíčko, hlídíte. Světlicí ještě ne, Freddy. Světlicí ještě ne. Josefe, no, ne, nevím. Pantoflí asi ne, hele. Ty, musíme si dát asi ten... chci si dát tu tyčinku. Asi chci, protože něco ulovím a než něco... asi jo. Dáme si tu tyčinku. Uvidíme, čím to bude, no. Jako, ano, jak říká tady Freddy, světlice je ještě další možnost, ale pff, to už je takový, že... To už fakt musíte chtít dělat hovadiny, to je. Tak, co kdybych se ještě trochu vyspal, co? Možný mi to spát v teple? Si myslím, že ještě jo. Máme klid na lovení ryb. Čím přijde něco nového takového, co ty Patrikovi, hned si s ním musím hrát. Ah. Vězná noc. No víš co, tak já jako hrát, no. Pro mě foťák znamená, že já si ho nastavím, aby mě streamoval. Musím vyřešit objektiv, budu mít dva kompy, budu setupovat ještě. No jako víš, já nejsem zas taková jako doslova hračička, abych tady to musel. Jo, já nemám páčidlo. No nevadí, tak to dosekáme sekerou. Když jsem to hrál, tak jsem měl životnost asi jako bakterie. Hele, hlídíte, to je asi jenom o zvyku, hele. Nebo o tom, že se prostě to postupně naučíš, no. Tak co, dáme 2 hodinky rybaření? Pojďte, rybičky, pojďte. A rybišta? Ještě nějaká, no, ještě jen pojď. Jo. To je ončo. Už tu máme rybičky, no a teď zjistíme, přátelé. Teď zjistíme, poprvé, jestli ten náš skill level 5 cookingu Never get parasites or food poisoning bude fungovat, takže funguje to. Minimálně teď. No, tak to nám hodně pomůže. To nám hodně pomůže. No hele, klesá teplota, zvedá se vítr, mohli bychom pokračovat rybaří nám ještě hoďku? No, teplota klesá už dost, musíme rozdělat oheň. A nic jsme nechytili, nevadí. Tak si to trošku vohřeme a něco uvaříme. Ano, i vermektiny máme, laj. Ale výhoda je toho, že většinou, když si dáš jenom jedno maso, tak to riziko je opravdu hodně nízký. Když si dáš dvě, to se mi stalo na začátku tady toho playthroughu, už tom Miltonu, tak tam už ta šance je docela podstatně větší, druh, bych si říct. Nicméně, já už bych to neopakoval, že jo. Tak dáme vařit vodu, nebo co dáme vařit? Teďko dáme asi vařit vodu.
Jdeme ještě rybařit. Nic, jo. Jsem úplně uražený. No dobře, no, tak nic. Já jsem zapomněl, že mám malý skill, ty jo. Nedošlo. Jsme furt v novém playthrough, tak. Dáme tam... Jak dlouho trvá ta ryba? 32 minut? Celkem sucks. Máme tam další vodu. Čekolik je tam... Jo, dobrý. Dokud je čistá ta táže. OK. Jenom jedna. Možná máme už teďkon tu rybištu. Co tam možná měl nechat ten... To je jedno. 25 minut. 53. Už bych se bál, že kamera netopí? Asi jo. Tak upřímně, jo, topí. Netopí náhodou podle toho, jak... Jako nějaká obtížnost a v jakým počasí seš a tak? Mám pocit, že neměl bych bál, že by mi vyloženě netopili. To si jako neuvědomuju. Tak bychom měli mít cooked a měli bychom tam mít ještě to. Jo, lamp oil 0,02 jenom litru, aha, tak to není moc. No jo, no, jsem si asi počítal, dáme tam ještě tenhle oheň? Asi jo. Proč ne? Tak. A kam dáme tedy byštit, jo. Tím takhle. Yep. Vzali jsme další noc. A kde je vlkový konec? 28 minut. A je. A je. Elektromlha je tady. No to si asi ještě něco, ne? To si ještě jako... Dáme si tady zásoby vody, proč ne, že jo? Kolik? 30 minut, 1,57, tak pojď. Nic jo. A do toho Blizzard. No jasně. Úplně v pohodě, hele. Úplně v pohodě. Nice. Ale jsme tady v pohodě, dokud máme nějaký dřevo a dokud máme vodu a jídlo, tak jsme v pohodě. Ahoj, Kofilo. Někoho bychom mohli dát, já mám to bude rychlejší udělaný, než tam bude ta ryba v tom hrnci. Aha, nebude. Podívejte se, jak kouká. No, ano. Ahoj, Snape. Tak, počkat, já si nejdřív tady odhodím vodu a pak se podívám na to, co povídáš. Budeme mít tady pro budoucího rybařícího Patrika nějaký zásoby vody připravený. Nechám mu tady možná nějakou rybištu. To se budu tahat nemá smysl moc. Kolik to má? 500 kalorií? Tak to rovnou sníme. Tak. Tak. A Patriku, včera jsem nahoru narazil na tvou reakci na zhodnocení diskuze se cem pro vlast, tu diskuzi jsem celou zkouknul. Ty se podíval na to všechno, Snape, ty se podíval na celou tu diskuzi. Musím říct, že ty a jistý pan Cemper jste byli jediný, kdo se dal poslouchat, doufám, že jsem to jméno nějak neskomal. Ne, to je Cemper z manipulátorů, no. Lubomir Volný byl totálně mimo, což mě nepřekvapilo, a ten postarší muž, co mu přitěkával, byl podobný level, to byl pan Zítko. To je ještě větší level, hele. Na konci už jsem tam byl poslední kolo, kdo mluvil rozumně, chci jen říct, že smekám před tím výkonem a dívím se, že si ho vydržel. Snape, děkuji ti a já smekám před tím, že jsi byl schopný to dokoukat, jo. Čím tady baříš, tím větší je šance na úspěch, ano, ano, ano. Já vím, no. Vím o tom, nicméně já jsem to nedělal kvůli tomu, že jsem nechtěl pětat ohněm a vařením, víš? Proto jsem to dělal po jednom, jsem doufal, že budu mít čístko a... To se úplně neukázalo, že asi budeme rybařit ještě dál, no. Tak, pojď mi.
Ne, to jsem... A 41, víte co, tak tam dáme ještě tuhle rybu. Já mám tady ještě jednu, aha. Tak to nevadí, tady dropnem. Ať použijem na, využijem na max ten. Ten oheň. Tak. Not bad. Not bad. 24 minut, teďko necháme bejt a trošku tady ještě parimaříme, co? Ještě venku hnusně. To byla ta diskuze, jak Patrik chvíle na kameru koukal ve studu, jakože těž... ano. Srdcem pro vlast, no. A už mám insomný. Není to skvělé? A to byla ryba. To byly velký ryby. Dobrý. Mně dobrý, já za chvilku budu muset spát, ale... To nevadí. No a hledě, je hnusný počasí, využijem toho. Já hlavně to, že já jsem rád, že dostanu nějaký olej z toho. Dvě hodiny bych mohl zvládnout, ne? Co? Oh shit. To dám už jenom hodinu. Jsem přetrhl vlasec. Smůla. Zkusíme ještě hočku? Zkusíme ještě hočku. Nice. Dolu s tím. Jak jsme na tom s tím olejem? 0,14 jsme nazbírali. No ale to je ve skutečnosti, to je tak na 3 pochodně, ne? Skoro. To není špatný. To není k zahození. No a zkusíme teda, když máme tu insomnii, tak zkusíme se vyspat, jo, jestli insomný. Schválně si nebudu dělat ten čaj a uvidíme, jak moc to bude problematický. Dvajíku, tu debatu vidět nechceš teda, jako, jak píše Eli, to je, když tak můžete někdo poslat link, jak se to jmenuje? Jo, už to Eli, už to linkuje. Ano, je to na vlastní nebezpečí, jo. Opravdu hodně na vlastní nebezpečí, tak. Dáme si rybu nějakou. Napijem se vody a v klidu přežijem do dalšího dne. Zákal se mě vypnu to tlovo a zapínám Long Dark. Dobře, Freddy. Počkat. Ne, jsem myslel chvilku. Hleďte. Není to pěkné? Je to pěkné. Odpovím za vás. Došlo mi kafe. To je ale smutné. Bych si měl přinést nějakou vodu ještě. Pokud se rádi ubližujete, tak jich vidět chcete, ano. To by se to dalo zhodnotit, Snape, no. Ta diskuze mi dala mnoho, no. Mnoho mi dala. Část mi vzala, ale mnoho mi dala. Tak jo, už musíme rozdělat oheň, nebo... Já tady vlastně nejsem moc schopný... Počkej, můžeme zpracovat ten šíp, hele. Možná budeme muset rozdělat oheň, ale... jsem chtěl plejtvat. Bude to chtít. To chtít. V případě... rozdělíme oheň. Čau draku. To bylo setkání s jedním z vrchních představitelů dezinformátorů u nás, ano. Nekandidovalo Zítko na hodnou prezidenta, ano. Ne, oni tam draku bylo víc, víš. To bylo asi... Kdy to bylo lidi? 2 roky zpátky nebo rok zpátky? Když jsem byl náhodně pozvaný na nějakou diskuzi online. A že tam bude pan Semper a bude se řešit dezinfo, a jsem říkal, OK, tak mi pošlete link. Šel jsem do toho na slepo. A netušil jsem, co mě čeká, víš. A čekal mě nejenom pan Zítko, ale i pan Trč... Jak jsem měl? Trčka? Trček? Tyjo. Ten to moderoval. Pak tam byl pan Volný, já jsem ne... No nic, 2 hodiny jsou. Dohoří oheň. Co? On ještě hoří? Ale byl tam i... takže tam byl Volný, byl tam Zítko, byl tam ten Trčka. A ještě tam byl ten z... co dělá Otevři svou mysl. Takže to bylo... Bylo to solidní kombičko, no, abych pravdu řekl.
Necháme to jenom hořet, já potřebuji lovit ty ryby. Formánek, ano, formánek, díky. Byla to elita, no. Jako slovo diskuze to asi úplně nevystihuje, to je další věc, ale... něco to bylo. Těžko říct co, ale něco to bylo. A za chvíli svítá. Tak co, hele. Bychom mohli technicky to už vyrazit, ale se mi nelíbí ta teplota ještě. Využijeme toho, že tady máme totok. 25 minut, hele. Co, dáme si ještě nějakou rybajznu, nebo si dáme toho? Rybajzny jsou asi dobrý, z jednoho prostě důvodu, že jsou zbytečně těžký na to, abyste je tahali sebou. Nejsou tak nabitý kaloriema. Takže ty je efektivnější tady nechat jako zásobu. 36 minut. Ten kus se mezi ním krásně rozední. Trošku mlha. A to s velkým je... ano. 36 minut. No a moje otázka je, co dál, že jo? Jako vrátíme se na základnu, přes ten... tudy, pokusíme se dostat tudy zpátky, možná tady načrtneme mapu a pokusíme se zmapovat tuhletu část předtím, než jdeme na letiště, no. Asi budou dost encountery s vlkama, ale s tím se asi trochu počítá. Tak. Vlk? No. Asi dobrý. 22 minut. Či dostal jsem vůbec ten olej z nich? Jo, dostal. Dobrý. A 31, tam přihodíme ještě nějaký větvičky. Dobrý. Dobrý. Když to více zábavit z Dezinfo, tak tady asi nejde tak narselik, jo. No. Jo no. Dobře, asi jdeme. Vezmu si ještě litr vody. Tady to tady necháme na budoucí rybaření. A... jo. Jdem. Tak jo, no. Můžu jít buď tamhle tudy, ale tam víme, kam to vede. Není už potřeba, si myslím, tady moc mapovat. To znamená, že půjdeme... musíme se vyhnout tam těm vlkům a půjdeme tudy. Pomaličku se začneme vracet přes celou mapu zpátky k naší základně. Jo, ten spánek na tom není úplně dobře, co? Koukám. Já jsem toho moc nenaspal, jak jsem lovil ryby. Se když tam vyspíme v té jeskyni, až tam vyjdeme. Nebo přehledově celou, jo, tak Raptor TV, ale Selik, on se na to kouká, jestli tomu dobře rozumím, jako normálně klasicky, že na to prostě kouká, komentuje to, že jo. Zatímco Raptor, on, předpokládám, že kouká i na Raptor TV, že jo. Že když se chcete koukat na komentář, tak to je se Selikem, a pokud chcete ten raw materiál, tak to jsou všechny ty jejich kanály, plus třeba Raptor TV a tak, no. Další mlhavý den. Kromě zakreslení té mapy lidi, fakt jediný, co na tady té mapě si myslím, že nám už chybí, je... no los, no. Myslím si, že los? Se nedivím, když některý lidi říkali, že vlastně jak se vrhli hned, jak vyšlo DLCčko, tak se vrhli hned do těch nových oblastí. A strašně rychle je vyčerpali, proto já jsem hrozně rád, že... jsme nejdřív šli těma jinýma regionama, ale vlci se už tady zbíhají. Tamhle je lang, tamhle je vlk, ne, nebo to je taky lang? Čo, to je taky lang, jo. Ne, to je, ne. Škrat. No úplně dobře. Úhel totiž.
Jo, těžko říct, co byla silem. Tak jsem rád, že jsme procházeli ty jiné regiony a že jsme si mohli nechat ten Forsaken Airfield až na teď, protože je půlka ledna. Si myslím, že tak za 2 týdny zhruba by měli dropovat další část kontentu totiž. Další dávku toho DLCčka. Nevím, jestli to bude mapa nutně nová, ale minimálně nový itemy, nový mechaniky a tak, co slibovali. Takže to máme rozdělený docela. Jo. No já to, já upřímně jako to uvozovka sledování dezolátu už jako není pro mě, no. Že za A už mě to, už tím nemám co získat, protože pro mě to zábava fakt není. A koukat se na to nechci, protože mi to ani nepřinese nic novýho v podstatě. Ono bohužel je to furt to samý dokola. A minimálně mě se to strašně omrzelo za ty roky, co sleduju pseudovědu a... Že nás je to dezolátu, přestože to slovo nemám úplně rád, ale... Takže, jako chápu, proč se na to lidi koukají, ale když se přiznal, už to není pro mě, no. Jsem na tom asi to nejhorší, no, že. Oh, je to prostě na jedno brdo, to jo. A v podstatě, mimochodem teďkon už jsem našel, a já nevím, to je 2 týdny zpátky, co jsem čet. Ale, medvěd... Ne, je tady furt? Není, ty vole, on zmi... Mršina je pryč, přestože jsem jí nezdělal, jo. Aha. Dobře. Jo. Yeah. Hele, trošku se tady ohřejem. Let's get the fuck out of here. Tak. Dobře. Co dáme, 2 hodinky spánku třeba? Kdo to viděl? V Long Darku se krade. Každý potřebuje denní dávku průjmu na internetu. Já už ne, Kofilo. Já už ne. A, vyřešili jsme insomnii, super. Tak, dáme se tady jedno macho. Tak co? A vyda, a žádný červy. Tak asi dobrý. Asi v pohodě. No a teďko náš cíl je relativně nebezpečný, přátelé. My chceme nabrat nějaký to maso. Chceme vzít kůži. Tohle tu necháme. Chceme vzít medvědí kůži. A chceme nabrat nějaký maso. Jak moc se přitížený jsem. Dá se to. Ale každopádně půjdou po mně vlci. Už jsou 2, jo. Tak kde je hranice těch 3? Třeba 48, dá se s tím ještě jít? No jít se s tím dá, běhat asi úplně ne. Víte co, jedno tady radši nechám. Máme menší mezírku, tak. Tohle tady být může klidně. Tohle vezmu jako zálohu. A vydáme se na... nebezpečnou a pomalou cestu domů. No a vlci po nás půjdou na 100%, to je. Myslím, že to je bez diskuze. Náš první checkpoint jsou tamhle ty skály. Náš druhý checkpoint je poset. Pak se uvidím. Co, odkud se vynoří první vlk? Co myslíte? V naší vězi se není to moc nebezpečné, problém je hlavně medvěd. Vlka zastrašený není problém. S ohněm na medvěda potřebuješ ohniště? Počkej, a medvěd se bojí ohniště? Jsem nevěděl. Jsem měl pocit, že to má docela v piči. Bych to lidově řekl.
Fakt? Tak na to jsem nikdy nespolíhal, no. Bych se přiznal. Tak. Jsme asi o 8 kg přetížený. Ale zatím dobrý. Se dva to byly, když rodiče, kterým věří a dobrovolně se na sklonku života drží ve strachu ze zrůdného západu a jeho cílem zničit obyčejného českého člověka, jo no. Jelen nebo laň? Připadně není to los asi. OK, checkpoint číslo 1 dosažen. Je to laň, jo. Takže jsme tady? OK, jo, proto ono se to stáčí, tak a my bychom mohli za chvíli začít, jo? Možná ne za chvíli, jo, když nejde přemýšlím. Proč nezačí kreslit už teď? My po ně půjdou, to musíme udělat jinak. A ona je zas mlha, proč spadla mlha? Jo, aha. A se to počítá, že jsme tady, tady. OK. I need to drop something. No, je to hrozný, jo. Proto já už se na to ani nemůžu, jako mě už to nepřináší zábavu totiž, protože mi to nepřijde už bohužel vtipný. A totiž celý mi to přijde takový, hele, pojďme se zasmát tím, jak je někdo idiot. Jako já asi chápu, proč to má appeal, no jenom. No. Nic, zase nebudu kazit zábavu, že jo. Vlastně už mi prostě přijde, že ty společenský dopady jsou tak ne, jako hrozný a upřímně sám jsem si zažil nějaký jako extrémně nepříjemný rodinný momenty a že jich je dost. Že už se tomu prostě smát nemůžu, no. Ale chápu, že jako na druhou stranu dává perfektní smysl. Se tomu aspoň zasmá, když už nic. A, už jdou po mně? Jep, už jdou po mně. OK, tamhle máme posed, takže se pojďme pobavit trochu, přátelé. Po té cestě domů, co? A další si běží, kam potřebuje. Tak, pojď. Pojď ušáku. Nice. No, teď ho zpracovat nebudu, hele. Nebudete tomu věřit. Já mám za mnou taky tamhle ten. OK. Dobře, tak se nepřetahujte se a všichni pěkně za sebe. Dneska, ty vole, mi to jde, to střílení z luku. A proto přišla mlha, rozumím tomu dobře. Káte, mi tady nechám dva vlky, jo. Tak já se nemůžu kreslit mapu, co? Počasí. Můžeš mi vysvětlit, proč mě nesnášíš? Víte co? Zbraň hromadného ničení, ano. Kámen zažene vlka? Kámen může zahnat vlka, ano. Ale většinou, když máš pochodeň, pokud jo, nebo když jsi u ohně. A případně, když ho trefíš do čenichu, tak ho zaženeš. Je to myslím možné. Tak, potřebujeme nějaký dřevo, je tady vůbec v okolí jakýkoliv dřevo? Se obávám, že zrovna není. Já jsem totiž si řekl, že tady na chvilku zakempím, když není to počasí nejhorší.
a zkusím z toho vytřískat maximum. A trochu si odpočinu a něco sdělám tady z těch vlků, víte? Přijde mi škoda už ty dva vlky jako vyplejtvat. Minut, 36 minut. Přesně, Josefe, to jsem chtěl říct, no, nevím, jako, že vlastně to pak vypadá hrozně easy, ale to je přesně ten moment mezi životem a smrtí, ta správná trefa. Jo, jo, souhlas. To jsem. Ne? Proč ne? Co zděláme ještě? Máme na to dřevo vůbec? Máme, no. A tady to tady necháme. Já furt dám tomu počasí šanci se trošku spravit. Pane, na to poslední větvička teď. A když to nepůjde, jak to nepůjde, no. The hell was that? 50 minut, 45 minut, víte, co uděláme? Like a boss? Ne? Co? Tak máme tady připravený maso. A... já se vezmu ještě jednu tu vlčí kůži, no, budu teda přetížený hodně, ale že to vytradu za nějaký tamhleto maso. Tyjo, počkej, ono už se docela snívá. To jsem neodhadl. Jsem trochu doufal, že to počasí se zlepší teda. Too much stuff to carry. OK, nesmíme zapomenout, že chyba by byla pro nás jít přímo k tomu posedu. Teď jsme někde tady. Měl někdo dobrý point. Využijeme zase ten spray a řekneme, že tady máme food and drink. You cannot map in low visibility conditions. Hajzlové. Hajzlové, ono to nejde, jo, takhle. A ah, oni vědí, jsme tady, podle jsme. Podle jsme. OK, počkej, zorientovat se musíme. Ten posed byl tamhle, takže my chceme jít zhruba tudy, tamhle k té linii stromů pro jistotu. Jo? Nezdá se mi tam ta linie stromů, že ne? Je tam skutečně na tom obzoru. Jo, dobrý. Pěkný den, Hinku, pěkný den. Tak, tam máme dva štílny, nebo ne? Měla by tam být, teď už to trošku obcházíme. Jsi relativně jistý, počkej, ohniště? Je to ohniště? A proč je to ohniště uprostřed? Tady jsme zpracovávali toho jelena? Jo. Takže my chceme jít tudy.
A nep jak se naučit orientovat v totálně bílé tmě, tyjo. Jsem docela jistý, že chceme jít tudy. Jo, to je, to jsou ty stromy, ne? Tamhle bude u jednoho stromu ohniště. Doufám. Tamhle u toho? Myslím si, že to jsou ty hraniční stromy, ne? Zase nejsem úplně jistý, kde jsem teďko, ne. Ne, možná tam je delší, ne, to, tam ještě nejsme vlastně. Musíme ještě kousek popojít, tam to je moc blízko. Teď teprve lemujeme ten... ty skály. Přesně, Josefe, tak takový mám pocit z toho, ale tady to jsou ty stromy, jo, a tady se stáčíme doprava. Myslím si, že to krádeme správně. No, tady ta oblast je docela zajímavá, no. Ne, ani tak jako ten terén je právě podle mě zajímavý tou nezajímavostí. Prostě je strašně zrádná ta... ta rovinatost. Technicky za to tamhle by mělo být... Ne? Tudy? Please, I just want to sleep. Já ti rozumím, ale not yet. No a teďko mi vysvětlete, to je podle mě ten kámen, kde máme jít tudy. Si myslím, že máme jít tudy, že tady ten kámen jsem si zapamatoval jako směře, že to směřuje k hangáru. Je to trošku leap of faith, protože tady nejsou vidět žádný stromy. Tady je taková mezera mezi nimi. Si myslím, že to má být tady tím směrem teda. A teď trochu doufám, že se nepletu. Nejsem si teď úplně jistý, když to dělám. Ale jo, jsou tady stromy. Uf, a jestli u jednoho z těch stromů bude ohniště, tamhle u něj třeba, to je jedno, to už je daleko. Myslím si, že jdem dobře. Doufám. Nejhorší, že vidět fakt tušku, jako. A ano, vidím tušky zase. Losa teďko, no to by bylo super, no jako to je poslední, co nám chybí v podstatě, jo, to mi přijde jako, že to je ono. To jsou ty stromy u hangáru. Jako teď bych ho úplně neocenil. Dobrý den, Novagor, dobrý den. Máme se. Čiže to je ten... Jo. Jo. Už jsem málem chtěl jít doprava od toho kamene. Tamhle to je ono. Fuf. To je zrádný. Stíneme ještě něco kraftit? To mohla trvá docela dlouho. Ty bláho. Máme docela dost zásob masy teďko. Je to tam. Je to tam. Tak. Jsme v bezpečí, přátelé. Jsme v bezpečí naší základny. Vidíš, že to tady všechno krásně září. Puška tady pořád je, výborně. Jsme tu nechali schválně jako challenge. To jdeme zkusit to, jdeme zkusit do basementu, jestli náhodou
Za A tu dropneme ty kůže. A za B bychom mohli začít něco craftit, že jo? Podívejte se těch kůží tady už. Máme záložní skoro rozbitý ruk. Tady máme hromadu vlčích kožešin. Tady dropnu teda další vlčí. A další vlčí. Se budou sušit. A sem ještě dropnu rabbit pelt. Počkat, tak v tom případě rabbit pelt dáme sem. A medvěda dáme sem další, jo. Ty bláho. Solidní. Solidní. No, a teď mi řekněte. Já můžu vyrábět ještě arrow shafts. 30 hodin práce a nůž mi to bude potřebovat. Jo. No tak můžeme to zkusit začít dělat, že jo? No, proč ne ve finále? Jsem nahoře nechal lampu, ale to asi nevadí. Zkusíme dát třeba 2 hodiny práce na tom. Jdeme na to, jdeme si ušít kožich z medvěda. Dáme 2 hodinky. Doufujeme, že mezi ním neskončí ta... Vypadá to, že skončila, co? Jep. Skončila, nevadí. Naštěstí teďkon bychom neměli mít možnost dostat parazity, takže můžeme jíst medvědí maso podle libosti. To znamená, že jediné, co uděláme, je, že se dojdeme vyspat a budeme doufat, že přijde další polární záře nebo mlha, které přicházejí docela často. A jenom si rozsvítím sirkou. Tak. Tak. Ha. Nice. Útěk před Darvolkrem? Ne, ještě ne. To si nechávám až někdy, hele. Až někdy. Ah. Ale mám v plánu hrát ty challenge nějaký, no. Ale nejdřív to, no nejdřív chci, hele. Já si myslím, že ještě pár dní budu dělat, tím myslím jako herních dní minimálně. Budu zkoušet tady novou oblast, pak bych se mohl vrátit. Vrátit do té přechodové oblasti, kterou jsem ještě neprozkoumal úplně, ten transfer pass. A proč, a možná v tu chvíli... Bych mohl dát pauzu, než dodají nový content, tak buď od Londvarku, anebo od tady té postavy. Buď budu dát challenge, nebo proložím to jinýma hrama, tak. Takže... Uvidím, jak se na to vrhnu. Jo, předpokládám, že je to brutální, no. Já jsem, co jsem tak četl, tak mi přišlo i brutální, tak jak vás pronásleduje nějaký ten drsný medvěd, to jo. Nic, jo. Nemáme bohužel štěstí na polárku, no jo, no, smůla. Hold, nevadí. Můžu něco dělat? Jo, rozips. Craftit. Tak. Sleep. S tím jsem to nedal, jeden z mála, který ještě nemám, vidíš. No jak jsem taková tak konzerva na ty postavy, tak hold. Ještě to ano, nebyla to priorita, když jsem hrál furt tu samou postavu. Tak, nemáme tady moc co dělat ve tmě. Na tmu nejsme vybaveni. To znamená, že to uděláme takhle. Jelikož mlha se nedostavila, tak si zase zapálíme sirku a vyjdeme od sebe ven. Já nechci plejtovat víc než sirku tady. V těch podmínkách. Zvládnem pod mě, ne? A máme den?
Noise. Tak. Dělá se nám tuna se nám, dělá se nám tuna kůží dole. Máme tady další uhlí, koukám. No a v tuhle tu chvíli, nevím jako jestli je úplně smart, právě jak jsme se dostali do takového bodu, jako mohl bych trošku zaexplorovat, ale tak jako jenom lehce tady, jo, jenom tady jako lehce. Tady tu mapičku trochu bychom mohli dokreslit, zkusit. Což znamená, že já se vezmu vedle, venku nějaký jídlo. Tady jednou dropnu, ať se mu netahám zbytečnosti. Tak. Mám, že se mu mám tu kůži a takhle, to teď není takový problém. A zkusíme, pušku potřebujeme teď, doufám. A je to tak hrozný. Tak dáme jenom takový menší explore a budeme se držet blízko základny, abychom když tak mohli craftit. To je můj plán. A kdyby náhodou samozřejmě přišlo blbý počasí, že? To je jasný. Vyloženě tady ty kousky tamhle dál zatím, jak tam je ta další přistávací dráha, nebo vzletová. Já tam to nemám moc mapovaný, jo. Jako počasí není ideální. Tam hopsají zajíčci veselé. Tak uvidíme, jestli to bude stačit teď. Jsou často vlci. Byl by fajn, kdyby nebyl blizzard třeba. Byl takový jako slušný od toho počasí trochu. Jsme tady, takže tak jako dostat se tamhle kousek tý jedný z těch maintenance shed, tamhle. Tamhle to je co? Co se myslí, do cedule jenom? Zjistíme. Jo ne, to je ta, aha, to je to, kam chceme jít, dobře. Co myslíte, hodí to po mně blizzard? Nedivil bych se. Trochu to tak vypadá, no. Mě určitě, že by to pokazalo moji snahu mapovat, jo, to je to, co by mi na tom vadilo asi nejvíc teď. Dovolte mi mapovat. No, krása. Lepší, tak. A vidíte, ono se zvedla trochu, to je dobře. No a tudy jsme to právě prošli v té totální, v té milze, no, já jsem to celý obešel. Nakreslíme si ještě tady ty šutry. A to už máme pěkně zmapovaný. Petvička, tamhle jsou vlci. Jo. Jo, dobrý, to jsme trochu do závětří, jo. Co? Jo. Mhm. Paráda. Tak, ještě trochu zpátky možná. No, no. Kam? No, vezmem to tudy. Pak se vrátíme tím korytem zpátky. Tady to ještě nemáme. Využiju toho, že máme takovouhle příhodnou příležitost. Výhodnou příležitost? Počkat, to je vlk? To je vlk. OK, tam jsou další dva. A jde sem, nebo? Oh, oh, tři, čtyři, oh, OK. Pět, aha. Jo. Je to nutné? Holy. Nevadí, zkusíme sem vyhnout.
Ty bláho, to je nájezd. To je nájezd. Vlci se rozhodli přemístit zrovna teď, jo? To je od nich hezký. Já vím. Tak. Tady není to již moc co zakreslovat, no. To je prostě nehostinná pustina. Se vrátíme trochu tím korytem. Někde rozděláme oheň stejně. Tam na těch šutrech bychom to mohli zmapovat. Počkat na pořádný blizzard, vzít pantlofila a jít na medvěda. Ale Josefe, nemůžeme to zase pušovat úplně jako do ultimátních extrémů, jo? Just saying. Tak. Tady se na chvilečku schováme, co? Tu fouká ten vítr. Což už právě myslím, že kdybychom hráli až moc dlouho tady, na toho stalkera, bez nějakých konkrétních detailů a jako konkrétních malých cílů, tak už bychom trošku spadli do nějaký rutiny, což se mi právě nechce. A tak si fakt myslím, že jelikož jediný task, co tady fakt máme, je jako zjistit, kde je los a ideálně ho zabít, jo, tak to je takový... To můžeme dělat i jinde, upřímně. Tak, uděláme si nějaký pití, uděláme si... Třeba. Vyšlo, že Reishi má možná větší výřednost, ale to je teď asi jedno. Myslím, jsme potřebovali ty kalorie a všechno, koukám. A rovnou si dáme Medu Bedu. Tak. Se trochu zahřáli, rovnou si to tady načrtneme, což je ta pointa, proč tady jsme. No vida. Ta mapa už je prakticky hotová. No to, jak to je rozsáhlý místo. Tamhle ještě u toho jezera jsme jako byli, ale zdrhali jsme docela. Myslím, mám chuť to tam teďkon zkoušet explorovat. Tamhle je ta zřícenina, tam je to jezero s tím vrtulníkem. Tamhle je laň, to není los, ne, to je laň. Hele, počasí je dobrý, pojďme zkusit ještě tamhle. Kousek. Obejdeme si ještě trochu to jezero. Když je dobrý počasí. Počasí se musí využít. Paráda. Zůstaneš aspoň chvilku dobrý, že jo, počasí. Děkuju. Tak. Žádný zvíře v dohledu. No, už na ty dva vlky tamhle. Dobře. Zkusíme se mrknout. Tamhle jsem jenom rozdělával oheň. Ketely jsme tady zatím nechali všechny. S tím, jestli tady něco nejzajímavého kolem těch šutrů třeba. A pak to asi stočíme zpátky a uvidíme, jestli třeba když bude mlha nebo nebo plání zářet, můžeme craftit. Dobrý večer. Ano, Hortem, jenom zimu, ne? Musíme tu pořádnou zimu, víš co? Já nevím, jak to je u vás, my tady máme rozmoklý sníh dneska v Praze. Vůbec po x dnech jakýkoliv sníh. A když tak prostě jenom rozmočený. Či jako je to nevadí, jo, já nemusím tuhý zemi, ale... Takový... Vynahrazuje si to. Vynahrazujeme si to trošku tady, no.
No, nevypadá to, že by tady bylo cokoliv zajímavého. Vidíme. Tady možná, tyjo, to vypadá jako pseudo jeskyně nějaká. Ha. A čo? To jsem totiž nezakládal já tady ten oheň. Dobré je vědět. Tak já to zakreslím tady. A bylo asi jako ideální. Jo, aha, to jsem tady vložil. No, to nevadí. Ještě se můžeme možná rychle podívat do toho vraku, ale snad to něco nenechal. A přišel spolu streamovník. To. Prej, klidně si hrajte, jestli je to baví. Co já nevím, baví. To podívej se, 4 voci, jo, co to sakra. No nevím, ale si líbí ten tvůj monitor. Líbí se ti? Mně taky to jo. To se taky líbí. A jak si mám koupit menší? To nevím. No, to je taky takový koupit. Tak jako můžu, no, ale... Že to dáš peníze, já ti ho rád koupím. No tak to je teda jako... Děláme sbírku na míši monitor. Sbírku... Hele, sbírku udělali lidi, ale z těch peněz... No, ale to no. Bylo na tvoje věci. No bylo, no. To jsi stejně utratil skoro. Skoro, no. Ještě jsem se rozhodl, že tamhle porazím toho jelena, protože... Jsem červený. Proto. No vidíš, dobrá práce. Ještě jsem si ho nevyzvedla před Vánocema. Oranžový zmizel. Oranžový mi upravil. A tak mám červený, červený je stejně lepší. Mhm. Ale... No, tady to nepotřebujeme. Kšák, šák, šák. Všimli jste se mimochodem, jen tak mimochodem toho Antona Špelce o střelce, jen tak jako... Jo? Kruci, další zlomený. Jen tak jako, že... Bokem, jo? Že jsem si ho tak jen tak střelil tu laňku. Jo, jakmile z ní vezmeme nějaký maso, tak tamhle ty vlci se na mě sesypou jak, no jak vlci. Stáhnem z ní kůži. Ne, to řval laň střelená. Mám brát nějaký maso, když jsou tamhle ty? Odbočte doprava. Odbočte doprava. Odbočte doprava, ještě asi nejsem doma. Za 100 metrů, odbočte doleva. To pak nevím. Sbírka na půl spotřebovaných voňavek pro Michelinku. No, to je další věc, ne? Nás to nebaví, ale bojíme se odejít. Patrik dobře střílí lukem. Dneska ano. Dneska to je 100% úspěšnost, nebo ne? Ne, toho zajíce jsem netrefil na první dobrou. To je pravda. To máš hrozně široký. Co? Ten objekt. Nevím. Ty tam máš celou hovnu plevo. Mám, no. Že máme bubinu, rozpadu. To pak zmizí večer, přemýšlím, co jsem chtěl dělat tady. Aspoň nějaký maso z ní vezmem. A ten proužek je dobrý. Ten proužek? Jo, jo, fakt novej. Ale vezmu si z ní 4 kg masa víc, ne, protože ty vlci by se mě nějak po... Když ani na to nemám větvičky, ne, možná. Když možná, jo. A hned jak vezmeme to maso, tak odsaď vypadneme, protože ty vlci po mně půjdou jak... No jak vlci. Bávám se, že nás kačinka někde označila, protože to se krásně. No tak byla to makačka dneska, ne? Tak co? Podívejte se na tu zvířenu, lidi. Jo, pokračujem. Což tam jak zvedáš mě? Co má pán za tak líbivý monitor? Hele, koupil jsem si konečně větší, který jsem chtěl už dlouho. Luxusný. 1,30 a půl palce právě, je to super. Jsem absolutně spokojený, krásně na to vidím. Je to super. To byly ty Angličáky. O 30 minut později, bo. To byly ty Angličáky. Ale počasí se trošku zhoršuje, ale nevadí. Toho my se nebojíme, že jo? Že ne, lidi, toho se nebojíme, že ne? Větičku musí si zastřelit, ano.
A přesný typ monitoru, hele, Narku, to ti teď neřeknu, ale mám to někde uložený, můžu poslat link. Bral jsem to jako trošku investici, no. Že já jsem ho stejně chtěl, větší monitor kvůli všemu v podstatě, abych na to líp viděl a tak. A musím teda říct, že jsem absolutně spokojen zatím. Jako vypadá to fakt dobře, jako. Hmm. A tady mám, je to krásně takový čistý a jednoduchý, je to takový no, hrozně... No, je to takový... Máš jenom ten chat vpravo. No, tady mám takhle totiž ten, vás mám takhle vpravo, s OBSkem a s chatem na vejšku, a tady mám ten takhle... Tady mám ten velký, tak to... To můžeš, no. Do toho ne, poslou. Kam se ty odvrty? Už smrdím. Dvěma se tu necháme, dvě si budem sebou. Dneska nesmrdíš, dneska si se koupal. No, aby se zdivila. A víte co? Ne. To je stejně furt jeden smrad. A my mydlíme zpátky, protože po nás půjdou vlci okamžitě. Díky Serno za maso, já mizím. Musíme využít toho, že je furt ještě přijatelné počasí. Protože nejsme úplně zas tak blízko toho letiště, aby bylo jasný. Miláčku. Ano, drahá. Napsal jsi kvůli tomu Surfaceu. Jo, ještě ne. Jako víš, že to je asi 4 dny, co jsem ti říkal, že to je jako úplně, já vím, že potřebuji vlastně. Já vím, no. Já moc stejně chce to, protože my jsme ještě... Čo? Zlobíš. Jo. Já vím. Já to udělám v mezi streamí. Co živýho, nebo co to je tam? Se mi zdá. Chci otvírat rány, ale už pojišťovna něco zaplatila. My jsme nebyli pojištění. Takže pojišťovna nic nezaplatí. Jo, počkej, to jsem slyšela. Jo, mě to posílal ten. Co? Filipek mi to posílal, že se na nás vzpomněl, ne? Kde to bylo? So... What did the insurance company say? They say, you don't have insurance here, so stop calling us. Tak nějak. To nebude vidět. Já aspoň zjistím, jak to ostří. Ostří to líp. Ostří to dobře, no. Já jim ho pak ukážu. Co? Ne, to jsem se mi neukazoval, jsem ukazoval. Jo. A mám to hned nejde. Jo, vtip, aha. Že to jsme u toho posedu, nebo tež? Počkej, ne. Jdeme po silnici, takže musíme být tady. Já si musím dát bacha, ono se vlastně odbočuje na to letiště někde. Takže tady musím dolevat, jo, už bych to přešel. Vyšel v klidu po cestě. Ne, to je v pohodě, Josefe, to už se netrefuješ na komoru, to... My to víme, no. To jako už, hele, už pár lidí se ptalo, takže to není žádný trigger. Hold, prostě poučení jsou občas velice drahá. No, a tam nevěš, dobrý. Ok, no ta únava nic moc, ale to zvládnem. Zapomněl, kde byl ten break climb nahoru tady. No a už tady, takhle na kraji. Tamhle asi, jo. Jo. Možná ucítit ty vlci z toho druhého jezera, to je. Už nemůžu moc sprintovat, ale. Myslím, že mě ještě ucítí. Už to máme zase natěsnačů s tou energií, to jo. No tak jsme udělali takovou menší mapovací výpravu a teďkon už to je fakt o tom lidi, aby nám svítilo světlo, my jsme si to vycraftili a možná je to fakt jako ideální, abychom v příštích streamech se pokusili vrátit do toho transfer pasu. Protože si myslím, že už bychom tady akorát, tady už v podstatě není moc co, kromě přežívání, samozřejmě o čem ta hra je, ale ohledně streamu myslím. Protože já mám rád ty streamy jako s nějakýma cílema a nemyslím si, že mi jich tady moc zbylo už.
Takže to možná stočíme zpět. A přece jenom, hele, ten Broken Railroad Route region taky nemáme ještě pořádně prozkoumaný na tomhle, na téhle postavě. Takže my to můžeme pak stočit i tam. Dát si chvilku tam Oras a Explore. A ostatně furt je tady hromada itemů nových, který ještě nemáme, který přidali s DLCčkem, a pak počkat na to, až vyjde další drop contentu a můžeme pokračovat dál. Donate goal? A na co bychom udělali donate goal? Jako můžem, no. Jako na věci zase myslíš? Hlavně už lidi poslali strašně moc peněz a už... No samozřejmě rád, když jako sabujete a donatujete, jo, jenom... Nevím, jestli bych to dával už nutně na... Jako na mýši monitor, jo, nebo... No jasně. Donate goal na mýši monitor. Můžu zkusit dát dohromady, co ještě potřebuju, že já už jsem hromadu věcí nakoupil. A uvidíme, ale... Chtěl bych to přepalovat. Že tomu nerozumíš, Patrik musí střílet, ano, to je velice důležité. Tak, hele, já jsem trošku přetížený a smradlavej. Já nesu tu kůži, takže to necháme sušit. Vnitřnosti jsem nebral. Šip zpracujem potom a tady mám to maso, to znamená, že já tady nechám jenom zálohu takhle. Drop, drop. A v tuto chvíli se asi vyspíme vyloženě tady. Nebojte co, dojdeme aspoň do nějaký postele nahoře. To zvládneme ještě, ne? Spíme taky jenom v posteli jak lidi a ne na tý madraci v tom sklepě, tyjo. Kde byly ty postele? Doufám, že nebyly na druhé straně. Pojištění taky máš, jo, ještě jako úplně ne. Jako některý věci mám pojištění, ty nový. Ale ještě jsme to jako vybírali, no. Ale rozhodně už máme zabezpečení. To už, to se neopakovalo. Ale postel. To je těsné. Volt. Tak jo, vyspíme se tady třeba. Počkat, tady je aspoň peřina. Co tady ty noviny, ty. Tak. Hinku, ahoj, měj se. Tak. Vyřešená insomnie, vyhýlováno. To znamená, že teďko nejideální by bylo. Myslím, že ráno bychom to mohli teoreticky ukončit, jako má výživu tady to tisíce. No. Dám ještě 4 hodiny. Uvidíme, jestli přijde ta. Uvidíme, jestli přijde polárka. A? No výborně. Tak to může být poslední noc, aspoň strávená kraftěním. No vida. Podívejte se na tu krásu. To si dáme medvěda. Vodu povídám. Co? Jo, aha, já už nemám vodu. To je trošku kazi světský teda, ale dobře. Zjistili, že tady počítače nebyly, co? Nikde. Takže já budu muset dole uvařit vodu. Lampu si beru sebou, beru. Tak. Nejdřív rozděláme oheň, dáme vařit vodu. V těch kůží tady. A potom... budeme pokračovat na tom plášti. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat ho dodělat. To asi dneska na to, ale dneska nedodáme. Come on. Tak co, Míšo? Jak se na to cítíš? Na co? Na dráčkování. Jo nebo ne? To víš. Nevím. Dobře.
Já tady dám zatím dělat vodu. Hodina a půl. To znamená, že mám nějakou, nemám žádnou zálohu, koukám vody. To znamená, že zkusíme dát hodinu a půl práce na Bearskin Coatu. Zkusíme dvě hodiny. To žícem bude problém, ale to nevadí. Nice. Dvě hodiny práce. Kolik to bere? Kolik to žere dřeva, co? Chtěl si slyšet tvé klikání myši, které zní jako oskleněnou desku, aspoň na sluchátkách, někdy strašného, asi byste mě vidět. Fakt, to je zajímavý. Přitom já mám ten mikrofon, protože já se můžu posunout víc takhle k sobě. Že on je hodně směrový, ale to se vyřeší, až tady budu mít ten podmic, ten zase bude u pusy. Já jsem tady nechával právě kvůli společnému streamování tenhle zatím. Ale to se pak vyřeší, díky za info. A dáme další dvě hodiny, zkusíme, co? Ten Bearskin Coat. No, to je. Když to musíte craftit někde, kde jste závislí na polární záři, to je docela loser. Mhm. Už skončila, 24, 25. Už jenom 24 hodin práce. Tak jo, štěstí máme lampu. Tak nějaká práce na tom plášti byla odvedená. Jo, můžeš dropnout, samozřejmě, že můžeš dropnout. Tak. A je to. Jako a... Je hrozně pěkný a oni to vždycky vybalancujou, no. Se tady to je velice bezpečné místo. Všechno tady je. Kromě slunečního světla. Tak, co už je ráno? A dám ještě jednu spánku. Zvláštní, že to klikání tak slyšet, no. Můžeme ještě takhle trochu nasměrovat víc na mě, jestli to pomůže. Tak. Jsou naše zásoby kožešin, no, mimochodem. 5 vlčích. Druhá se suší medvědí. Máme asi 3 nebo 4 deer hide. Několik zajíců. A hromada samplings na luky a vnitřnosti a tak. Jako máme tady solidní zásoby. Technici za to, abych mohl vyrobit ty kalhoty z té jelenice. Tady je hromada věcí, co dělat. Akorát to není efektivní. Možná by stálo za to... Vzít nějaký ty věci a přenést je do jiné oblasti, jo. Ale upřímně nevím, kde je nejbližší Pong. Byl v tom transfer pasu Pong? Na té stanici? No, asi když myslím, že nebyl. V chvíli by to celý bylo takový jako... Trošku ztráta času. No. Do téhle jsme prošli a prolezli, ne? Není tady nic, co bychom neprozkoumali, pokud vím. Vyloženě nabízí myšlenka, jestli není fakt lepší prostě sebrat 5 švestek. Nech je docela dost těch švestek teda. A vydat se... tou zkratkou do toho transfer pasu. Co říkáte? Teď už takový pocit, že to je nějaký důvod výhodnější, než to tady zbytečně tlačit. Jako budu trochu těžký, když se vezmu všechny ty věci, co chci. Zároveň je tady zásoba jídla teďkon donesená.
Ale nemyslím si, že to je už stream worthy teďko, tady v tom bodě. Samozřejmě dá se to skipovat a čekat na to, no. Skipovat a čekat na... na polární záře a mlhy. Což pravděpodobně udělám teďko jenom. Protože tady fakt je úplně zbytečný chodit na jakýkoliv nebezpečí. Možná dřevo. Okay, možná dřevo by se hodilo. Jo, dřevo by se hodilo. Což mi připomíná, že tady jsou pro nějaký ty krabice, který nevíme, jestli mají něco v sobě, takže proč rovnou nerozmlátit, že? Protože z dlouhodobého hlediska je tady hromada palet do budoucna. Člověk se nemusí bát, že by to tam neměl nějak jako zálohovaný. Tady se dají rozřezat i ty kyblíky na železo všechny. Tady nějaká krabice? Tady jsou krabice třeba. Třeba v nich něco bude, hele. 45 minut. A nic? A nic? A nic. A to se vyplatí. Co to bylo? Byl zase nějaký zvuk jenom kovu a větru. To jsou hrozný zvuky. Ale mám pocit, že to je furt zní jak... Není tady nic jiného, ne? Ne. Těsít, jo. To není neviditelný los, teda. To by mohl být problém. Tady už krabice nejsou. Prohledali jsme vůbec tady ten vrtulník? Prohledali. Tak nevím, co jsem to slyšel. Tady je ještě dřevo vlastně. Tak. Myslím, že toho dřeva už je tady docela solidní hromada. 18 kusů. Nějakých 25 kusů plus jedno for firewood, to není špatný. No, abychom neplejtvali olejem, tak si zpracovávat dřevo. A železo je to nejlepší, co tady člověk může dělat, no. Že tady je krabice? Tady je bedna ještě. Zatím tady v žádný bedně nebylo nic, teda bych se přiznal. Takže jako co se týče jakýhokoliv lootu z beden, tak zatím velká smůla. Asi stačilo to. Rozmlátil půlku letiště. V tom případě... Já nevím, no. Asi tak? Si myslím, že se vydám do transfer pasu na příštím stream. Uvidím.
No, tak rozhodně je Blizzard teda. To, ten přišel, ten se toho nebal. Což znamená, že... vodu jsem měl dělat, to nevadí. Můžeme dělat dole. Vezmeme maso nějaký. Ještě je další možnost, co mě tak napadá. Napadl mě totiž. Že se furt počítá, když přežíváte venku v Blizzardu, že jo? Tady ten barák si nemyslím, že se počítá jako vnitřek, nebo jo? V tu chvíli my můžeme si načítat ještě dny přečkávání Blizzardu. Tady v bezpečí pěkně. Jako mezi tím, když přečkáváme ten Blizzard, o tom jde. Peňkořenářová. Patriku, vezmi si sekerku a jdi si hrát do hangáru. Ano. Jo, a Blizzard je pryč. A co mě všichni vlci okolo. Tak se radši schováme, no. Do it. Udělal jsem to, no. No tak co, přijde polární záře aspoň? Co myslíte? Dáme takhle pass time. Dáme to vyloženě tak, že čekáme na to, abychom mohli craftit, jo? Ten je určitě buď mlha nebo záře. A máte vyloženě dlouhý období, kdy potřebujete, aby něco takového z toho přišlo a nic. Si budu muset jít udělat vodu, hele. Já nevidím vůbec nic, počkej, tady jsme. Znamená, že lampa bude někde... Ne, tady vpravo. Já nic nevidím. Čo, vy to vidíte líp než já to nevidím. Tak. A to je prostě vidím hůř. Tak. Plání záře nechodí nikdy brzo ani pozdě. Komu se to nelíbí, ať jí klobouk políbí, rozumím tomu dobře. Tak. Takže chceš říct sám Stefane, že dorazí přesně v ten moment, kdy potřebuje, jo? Já jsem tam nechal nahoře všechno to dřevo, no to nevadí. Mimochodem taky už bychom mohli mít firestarting skilly na 500 skoro. Dá se vyrábět uhlí? Nevím, myslím si, že ne, nedá. Myslím, že to není možné, že ho nacházíš jenom v dolech a v jeskyních. Tak. Jdeme pro to dřevo nahoru. Sneseme ho dolů, proto jsem ho taky těžil, že jo? Myslím, že hře jsme řešili, že plná lampa je zhruba na 4 hodiny světla, to znamená, že craftit tu kůži fakt nemá význam. To je 25 hodin tam bylo. Práce. To je nesmyslný. Ahoj, Olavko. Jo, či to bylo na zdravíčko.
Pál se na tebe, Míšo. No. Na zdraví, říká Lavko. Jej. Míša děkuje. Tak. 31 minut. Co tady to maso už vypadá tak nějak jetě? Jo, on je ruined, aha. No ale teoreticky by nám nemělo vadit ho jíst, ne? Už ty ruined věci by měly být normálně konzumovatelný. Na level 5. Myslím, že to byla ta pointa. Co tady máš za balíček? To je další foťák. A můžu ho rozbalit? Můžeš ho rozbalit. Já jsem jak malý děti, já ráda rozbalu balíčky. To je v pohodě, lidi, tak někdo v chatu psal, že by to nevydržel, že by se s ním hned šel hrát. A on to teda někdo zabalil takovým způsobem, ha, že to vypadá. Ha! Se do toho asi nikdy nedostanem. Ha! Takhle bych si představila zabalený, když si... Čekaj, bych ukázal z nějaký strany, kde nejsi. Takhle si představila zabalený něco tak jako... z shopu pro dospělé. Jo, černý, takový jako... Můžeme dělat na medvědím kožichu. Půl hodinka. Každý kus práce černý, na tom je dobrý. Černý vrstvy. Výborně. To dělal někdo hrozně ekologický v přírodě. Mhm. Je hodiny 14. Nechci pomluvit, kdo to prodával teda. No a chtěl by to bylo pečlivě, víš, to furt foťák. To jo, ale tak něco, to není měkký, že jo, ten plast, takže to je jenom jako x vrstev. S tímhle mikrofonem není třeba vyřizovat, myslím, že já zapomínám, že on jí bere taky, no. Proto ho tady mám právě, aby jsme tady ve dvou mohli to. Tak, 2 hodinky, práce teď. Teď si to natočil ode mě. Já jsem neuklidila ty jogurty, co jsem přinesl. No, my to asi přežijou chvilku. Ty koupila jogurtík. Jsi žodná? Já vím. Koupila svačince. Mhm. Přemýšlela jsem, co ti do něj dám, aby ti chutnal, a pak jsem zjistila, že vlastně nic. Ne? Respektive máš tam kurvky, protein, čokoládový, nějaký čokoládový kousky dole. OK. A je to smetanovej 10% jogurt, ale máš tam jenom vlastně kurvky, protein, kakaovej a... Ještě tak nadával, že? Jsem jela kolem a vzpomněla jsem si, že jsme si jakýsi kupovali. Tak chtěl udělat radost. Ty jsi žádná. Že jo, ty taky říkám. A to je taky jakoby jestli jí tak. Tohle? Někdo docela hezky zabalený? Jo, použitý. Má taky zabalenou tu, je to taky stříbený? Ne, tohle bude černý. Takže ten je můj? Ne, to je podobný. Má větší tělo, to je lepší. Jako, ale to na streamování je to v podstatě jedno. A paradoxně je ta 5000, která je starší, lepší, protože se nepřehřívá. Tady to se údajně přehřívá, mi se to ještě nestalo, říkal Flav. Tak já tady schválně zkusím sníst to ruined maso, co mi to... Proč mi zasnul monitor? Protože už přestal fungovat. Co? What the hell? Ty se nám ztratili, lidi. Zvláštní, ne? Zničilo nic. To je zvláštní. Tak no. Máme chvíli, ne? Mám jí extra baterku? Peřinku. Rozhodilo, co to je, sakra. Dobrý. Já se vypnul monitor z nějakýho důvodu vpravo. Já tam musím vypnout, aby se nevypínal nikdy, protože on možná, on to bral jako na aktivitu možná. Stojíš u stolu, na kterém leží tuš a maso. Jo, jakoby, že tam nic neděláš, tak se jako hodil dom. Do slípu, tam je co. Asi no. No, dobrý, už nám nevadí ruined věci, protože máme... Jakmile prostě sníte to jedno maso navíc, uvaříte lidi, tak prostě váš žaludek řekne OK, jsem odolný vůči úplně všemu. Někdo rozhodl, že to nějaký plísně mi nevadí. Tak trošičku. Jo. OK, Začíme taky papír, zajímavá volba tady. Ale už ještě chvilku jde polární zářek, já zkusím ještě půl hodinky na tom medvědovi dělat. A ty jsi říkal, že to přišlo poštou, vej? No. Asi nic neposlal. Nebo jako
jemnýho ještě. Nádhera. Chápu, že se to snažil zachránit tohle těma dvouma papírama teda. Není tenhle mikrofon původně na špionáž, že se tady vrzání vašich kostí. Ne, ten je dělaný tak, aby zabíral věci tady tím směrem. A ne, aby byl hned u pusy právě. To je právě ten... nikdy zblízka neslyšel, jak vržou naše kosti. To naše tak, kosti držou brutálně. To je tak významný pravda. Zvuk, že ten prostě nejde jako odfiltrovat jen tak. Čekaj, já to tam aspoň nahodím. Ne. Ne? To nebude moc vidět, ne? Jako nefunguje stream, že by to musel nakliknout. No, dobrý. Dobrý. Si můžu jít i na dovolenou? Si někde nějakou ještě pojedem. No, jako můžeš, no. Musím fotit i něco hezkýho. No? Můžeš, no, jako objektiv samozřejmě by to chtěl nějaký ideálně, jako lepší, ale můžeš. Třeba tu 30, co nám ukradli, ta byla dobrá na focení. Ale jako třeba tu 1.4 bych sebou na focení na dovolenou netáhl, v žádném případě, co by přišlo. Celá jako škoda. A tohle co? Tohle má 1650 základní, 1650. No to je třeba půl 556. Právě že jo, no. To asi nebude. No a jde o to, že abychom měli něco a pak ty objektivy ještě budu dokupovat právě. Je to sranda, no. Je to sranda, jak se to nasčítá všechno. Je to super. Je, no, děkujeme moc tomu člověku, co tady byl a vzal si ty věci. Fakt moc díky. Hlavně by mě zajímalo, kolik za ně dostali. To jo, no. To opravdu... Jsem to aspoň vyplatilo, co? No právě, že se mu to určitě vůbec nevyplatilo. To pokládám, jako. Že ne, no. Hej kámo, já ti ty prachy dávě, no to přines zpátky, prostě. Koukali jsme teď tomu poslední milimetru. Na něco? Cože? Byli jsme v poslední době na něco teď, no, jakoby, jestli se to někde neobjevilo, tak ví už je to zase šikrát. Jo, já jsem koukal na bazošata. Můj kožený batíček třeba. Tak ten se ma nic nevyhledával. Já jsem ho zkoušela hledat. V tom týdnu nějak jsem se ztratil. Tam vejčka, když to nikdy nesložil zpátky, ten pán to měl, ten člověk se na milimetr přesně. Tak. Trošku plastu. Trošku. No. Když člověk nemá v ruce něco takového, tak si myslí, že telefon fotí dobře. No jako telefon fotí dobře, ale neumí všechny ty další věci, no. Proč to máš furt ten Vodafone? Už to je to vyřešený. Prostě co to je? Vodafone. Nevím, co to je. Nějaká upomínka zase. No právě, to zeptáme se cíkrič. Jo, to je zaplacený všechno, oni většinou pošlou upomínku poštou, až tam dávno uhrazení a to teprve dorazí, takže. To je asi v pohodě. První upomínka. No, nečekaně to. Tak. No halo lidi. Dobře, jaký je plán? Já mi ještě potřebuji vědět, jestli se mnou půjdeš do Dragonflight teďka. Takže od toho se bude odvíjet další program. Já tak asi půjdu smrděl. To znamená, že... Patě neplatí včas, občas ne, no. Mám umytý Patrik pravidelně, včas. Tam nemám nastavený proto takový věc, platby. Jako autíčko platila Míša, protože... Jak jsem mu říkal, pravidelné platby u něčeho jsou nastavený, jsou u něčeho nejsou, tam nejsou, tak občas zaplatím pozdě. Jako, připadám vám jako zodpovědný člověk, nebo co? Krucinál. U nás podobně vykradli souseda, hned jsem si nainstaloval kamery, tak aby byly dobře vidět, doufám, že je to odradí. Jo. Některý lidi dělají, že mají i dame kamery venku, na barácích nebo na skladech. Jenom na to odrazení. Že to nechcete riskovat, že? Jako telefon fotí nejlépe, no tak pak, akorát když pak potřebuješ něco, co bude streamovat v solidní kvalitě a ještě na to budeš moc dát sklo, protože sklo je všechno, tak najednou ten telefon nefunguje moc. Yeah. Tak jo, hele, dáme intermezzo. Dáme intermezzo, protože my jsme docílili na tomto streamu tak nějak, základní věci jsou splněny. Hele, 99. den by the way. Na Stalker. Docela jako bez větších potíží skoro. Máme skoro hotový, dali jsme další level 5, další level 5 je na cestě. Tady koukám, že se dostaneme brzo na trojky. No, no to archery trošku se ještě potunit, no jako ohledně skillů si myslím, že to není špatný. Je ohledně dalších věcí, co se týče mapy, tak si myslím, že tady to letiště je pak dobrý, třeba až se přidají další mechaniky, nebo když se sem budeme chtít vrátit, ale myslím si, že další Long Dark stream už
se vrátíme zpátky do Transfer Passu, do proskoumáme ho a možná i do Broken Railroad. Abychom se tam počkali na další content. Sklo je nic, když není světlo. Čiž máme, no právě že sklo je všechno, když není světlo. Protože právě tady ta optika dělá všechno, no. Když tam mám světlo a mám tu 1.4, tak to nevadí právě. Tak, přátelé, dáme intermezzo a pak se k vám přihlásíme s Míšou zase z Dragonflightu po nějaký době. Dáme si trošku odlehčení od survivalu a dáme si dráčky a příběhy. Tak. Nějaký craftění asi tak. Pár streamů Long Darku jsem propásl a musím říct, že jste pěkně pokročili. Jo, docela jsme s tím pohli, no, musím říct. Celá solidně, no, uvidíme, co nás čeká dále. A jsem zvědavý, kdy budou mít další obsah. No, myslím si, že tak 2-3 týdny. Tak uvidíme. Tak jo lidi, uvidíme se za chvilku. Já ani nebudu asi dávat raid. Protože je dost možný, že to za chvíli prostě zapnem. Takže se uvidíme, když tak. Pokojně se rozjedněte, případně se zase vraťte. Tak se mějte a když tak, pokud už odcházíte, tak hezký zbytek dne a uvidíme se zase třeba zítra, jo? Tak se mějte, hele, čau. Zatím. Tak, zatím.